Antarktida bývá nazývána věčně zamrzlým kontinentem. Málo kdo ale tuší, že v oblasti antarktického poloostrova jsou velká odledněná území, kde může paleontolog nalézt úchvatné doklady života z minulých dob. Pojďme se podívat na některé významné objevy, které se podařily během expedic České geologické služby na Antarktidu. Před 3 lety jsme byli na geologické expedici v Antarktidě s dalšími kolegy z České geologické služby. Pobývali jsme na základně Johanna Gregora Mendla a jeden z nejvýznačnějších nálezů jsou tyhle ty kosti mořského plaza, plesiosaura. Pocházejí z období křídy. Před asi 65 až 70 miliony let v této oblasti bylo teplé moře a v něm žili mořští plazy, kteří měli dlouhý krky a 4 ploutve, a kosti právě jednoho z nich jsme se nám podařilo najít na ostrově Vega, na který jsme se dopravili pomocí motorových člunů Zodiaků, a na tom kempu jsme vlastně jako první Češi udělali kemp, kde jsme asi týden pobývali, a během toho kempu se nám podařilo najít vlastně tyhle ty skameniliny. Nálezy kostí obratlovců v mořských sedimentech, ze kterých ty skaměny pocházejí, nejsou úplně běžný. A málo kdy se stává, že kosti obratlovců jsou navíc artikulované, to znamená, že to zvíře jsme našli tam, kde ono vlastně zemřelo. Ty kosti jsou ještě spojené a ukazují na to, že to zvíře bylo pohřbené sedimentem velmi brzo po jeho smrti. A takových nálezů není moc, a jeden z nich se nám právě podařil. Já si vážím toho, že ty kosti, které tady máme, tak určitě o nich dokážeme říct, že pocházejí z jednoho zvířete, a je to veliká náhoda, když se podaří v záznamu historie Země najít něco, nějaké zvíře, které se nám zachovalo vlastně z větší části celé. Získat ty nálezy ze Země nebylo vůbec jednoduchý. Ty kosti byly uloženy v relativně měkkém sedimentu, ale problém byl v tom, že v hloubce asi jenom 40 nebo 50 cm pod povrchem ta zem byla trvale zmrzlá. A potom ty skaměny dobývat z té horniny bylo velmi těžké, poněvadž ta hornina byla zmrzlá vlastně na kost, tvrdá jako beton, a ten led vlastně tu práci velmi, velmi komplikuje. Ty kosti se během toho odkrývání z těch sedimentů bohužel často rozlámaly, to protože jsou velmi křehký. Takže první věc, kterou jsme udělali, když jsme ty kosti přivezli do České republiky, bylo to, že jsme je vlastně slepili. Byla to někdy dost namáhavá a těžká práce. Kdo by si pomyslel, že třeba takováhle kost je složená asi z 35 drobných úlomků, které jsme museli slepit k sobě. Někdy to bylo jako skládat puzzle. Další problém, se kterým jsme se potýkali, byl ten, že spousta kostí, tak jak se je podařilo najít, byly zakrytý zbytkama horniny, vlastně byly obalený tvrdou horninou, kterou my vlastně musíme odstranit, aby jsme viděli, jak ta kost potom ve skutečnosti vypadá. Proto používáme různé metody preparace, hlavně mechanické preparace, ale i chemické preparace pomocí kyselin. Thank you.
To zvíře skamenilý, který tady máme, ten plesiosaurus, víme o něm, že patří do čeledi Asmosauridae a víme, že takovýhle zvířata měly dlouhý krk, relativně malou hlavu, 4 velký ploutve, když plavali, tak se možná pohybovali podobně jako dnešní lachtani ve vodě. Byli to hbití plavci, víme o nich, že z největší pravděpodobností lovili ryby a podobná zvířata, tak podle našich odhadů náleží asi 6-metrovému zvířeti. Nástroje jako je kladívko, majzlíky, majzlíčky, jehly, pinzety, štětce, skalpely a na dopreparování nebezpečných míst, na prasklejch nebo kam by se člověk bál bouchnout kladívkem, se používá buď takováhle pneumatická zbíječka nebo elektrické zbíječky, které prostě umožňují co nejšetrnější způsob vypreparování horniny nebo kosti z hornin nebo ostatní z kamenělin. Používá se to i na minerály, ale tady se teď bavíme o kostech. Takže tady je vidět rozdíl mezi bílým povrchem před preparací a zde odpreparovaná část horniny a kost začala vylejzat. Práce je zdlouhavá, pomalá a je u toho třeba velká trpělivost. Různý druhy písků od jedlí sody přes fluorid až po korund je hnaný velkou silou do trysky. Tím proudem toho písku je odstraňována hornina z daný skameněliny. Takže abychom vyčistili vlastní skameněninu po tom mechanickém čištění, tak je důležité chemické čištění. My vlastně skameněninu ponoříme do nádoby, do roztoku kyseliny, v tomhle případě kyseliny octové a vody. A po několika dnech bude ta vlastní skamněna vyčištěna. Jedna z těch závěrečných metod čištění těch vlastních kostí spočívá v ultrazvukovém čištění. Tady máme ultrazvukovou čističku a do ní vlastně vyndáme ten vzorek z kyseliny, který už je zneutralizovaný, a budeme ho čistit ve vodní lázni v ultrazvuku. Jedna ze závěrečných metod čištění těch skamenilin tak je s pomocí této vodní tlakové pistole. My se teď snažíme odstranit zbytky rezidua po chemickém čištění pomocí kyselin. Takže takhle vypadá vzorek kosti obalený horninou, který ještě neprošel chemickým čištěním, mnoho z něj poznat není. A po tom vlastním chemickém čištění můžeme jasně rozpoznat tadyhle hnědou kost, šedivou horninu a zase další hnědou kost. A můžeme pozorovat povrch a strukturu té kosti. Ten rozdíl je vlastně veliký. Takže tady v těch bednách jsou uchovávané kosti plesiosaura, který přivez Radek Vodrážka z Antarktidy. A celá tahle práce těch 4 beden je rok a půl preparací máčení v kyselinách a pomocí elektrických mechanických zbíječek a pak lepení pomocí Herkulesu, dvousložkových pryskyřic, vteřinových lepidel, vypreparovaný, že v současné době už to nejsou kameny, ale jsou to opravdu kosti. A
Tady tohle je největší unikát podle Radka Vodrážky. Je to 9 slepených obratlů s těma hřebenama. Tak to je podle něj jeden z nejlepších nálezů snad na světě, ale v podstatě ty všechny vzorky vypadaly dosti podobně jako tenhle ten, kde je vidět, že to je spojený horninou, která byla později odpreparovaná, jak jsem předtím říkal, buď mechanicky nebo chemicky, kde se to máčilo měsíc v lázni, byla to kyselina mravenčí a octová, asi 5%, a díky tomu se všechny ty kosti vyčistily do téhletý podoby a některý byly oddělený, ale tenhle ten svazek, nebo já nevím, jak to nazvat, chumel obratlů zůstal pohromadě, protože si to Radek přál, aby to tak bylo vidět. Tady je žebro, který je slepený asi z 15 kousků, jak to přivez, a to je opravdu kost. To lepení, to bylo teda náročný, protože ty kousky se rozpadaly a je to z mnoha kusů, ale říkám, Radek to měl bezvadně zabalený, což hrozně pomohlo k té další práci. Takhle se přizná pro mě nejkrásnější skamenělina, která je trilobit, ale tohle to je tak vzácný materiál, že to je krásný a úžasný, a zvlášť ještě když to je v takovém stavu, v jakým to je, jak se to povedlo dát dohromady. Takže říkám, jediný, co má tu chybu, že to nemá tu hlavu, že ten dinosaurus nebo tady plesiosaurus, že ta hlava, to je prostě pro každého člověka to nejkrásnější, co na tom zvířeti je, no, ale tak tady ten je bez hlavy, no. Většina kostí, které se nám podařilo nalézt právě z toho plesiosaura, jsou tady dobře vidět na tomhletom náčrtu z jedné staré knihy, poněvadž tyhle ty zvířata jsou vědě známá už dlouho. A většina těch kostí pochází tady takhle z této prsní části, jednak tady máme spoustu obratlů, ty vypadají takhle, některé mají zachované i tyhle ty hřebeny. Takže ten jsou dva spojené obratle. Další typy kostí, to jsou žebra, které pochází odsud, z hrudníku. A potom jsou tu časté kosti z předního pletence, to jsou tyhle ty veliké ploché kosti. A tato kost je například tato kost, což je začátek končetiny. Největší část páteře, kterou se nám podařilo najít, tak tvoří 9 obratlů, a ty pocházejí právě z téhleté části. Ale máme i obratle z krční části toho zvířete a pravděpodobně i z hrudní a možná i několik ocasních obratlů. Práce paleontologa by bez završení právě obrazové rekonstrukce jaksi byla neúplná. Přece jenom kdo z nás, laiků, si dokáže představit celé zvíře podle několika úlomků kostí nebo skořápek nebo otisku v kameni. Málo kdo. Třeba mým úkolem potom je jaksi z těch suchých faktů udělat příběh, udělat zajímavý obraz, aby dal jednak informaci a samozřejmě, aby dobře vypadal, aby si člověk řekl, aha, takhle to tam asi mohlo vypadat, takhle to mohlo žít, vím něco víc, něco jsem se dozvěděl. Myslím si, že by bylo výborný, kdyby třeba i ty obrazy, které tvořím ve spojitosti s dnešními odborníky, zase dnešním dětem
pomohly pro tu představu, jako mě kdysi před 20-30 lety pomáhali obrazy Zdeňka Buriana.